My vám ukazujeme outdoor takový, jaký je ve skutečnosti. Horidoli.cz, Outdoor Generation. A vykočím, jo, vykočím. Prostě, pohoda. Toho máš doma, jo, tak dlouho. Já bych letěl rovnou, jo. Na ta šrouby, jo, tohle. Koukej se, to stačí jo také malinko naťuknout. Také zpětká do stejného místa. No, ten cepín je možná. Můj cepín se potřebuje zanořit. Na to neměla moc dobrý pocit. Jo, ale zase to bylo takový jako podstín. Jo. Ale tak mi se to jako líbilo takhle. Ty dva ano, ale právě že kasi jako vyloženě ledolezení a koumí ledy, tak je tam rovno, si myslím, jako jedno tak. No, ale když tohle to by si nelez prostě 10 metrů, ale 100-300 metrů, tak už pak jako... Že se unavíš. No, že se unavíš daleko víc, no, a záleží pak na tvých preferencích, na ničem jiném. Jo. Jo, to je strašný ten déšť. To musím udělat pěkný fotky, protože jedno, že bylo jasný na hovno, ale ty fotky. Prostě, to je to, co teďka... Tak tady to si myslím, že byl poslední rezervní rezervní. Mm. Pak už jsem ten Mordor. Pak ten Mordor. To je super tady, to tam je tak sahra. Já právě ale nevím, že on to z toho... No. Jak jste to tam nějak řešili? Jo, takže vy jste si jako půjčili, že? Ani si nikdy lyžovala. My jsme předtím chlastali celou noc na toho Silvestra teda. Aha, no tak to jasný. A pak? Tak jo, tak děkuju. Tak jsi se užila. Člověk neví, jestli jako by to mokrý na obličeji je ten déš nebo brečí. Dávám. To by já teda, jestli bys pak vzal ten... Z toho štandu ten prusí. Jo, vezmi. Já jsem to tam nechala, jsem ho měla zjít. Ale to sranda tady na levo jsem viděla normálně ještě jako bejvalý záseky cepínů. No, ty tam byly jako ty dírky. Tak tady to je všude vyšlápaný, no. Jsem se jako... Tam se chodí často, no. Ale tak to jsme koukali dobře. Já jsem myslela, že se tam dovede jako ní. Protože tam byly ty kroky jenom to. No, kdo to říkal, že přestává pršet? No, to říká furt ten jeden, že mi to věří. Dobírám úplně, když v tom v podstatě sedíš. No, to je hezký. No, tady bych to nechtěl vyšlít. Já vím, a to je tím strachem. No. A ještě mi říkal minule ten člověk, že je lepší mít tu nohu jako patu dolů. Trošku no, trošku patu dolů, pokud to jde. Dobírám, vy to máš úplně na fest. Jo. Vidíš. A musím já? Já nemusím. Tak díky moc. Měli jsem tady z toho hrůzu, ale zase to pěkně. No, a já z toho hrůzu nemám a poleze se mi to špatně. Mám taky víc. Jo, klidně napevno. Já jsem to nedělal na auto. Říkám, že tam bylo už je fotky, já jsem to musel přepnul. Tak já jsem to neměl bez, to je hodně. Já se musel naučit. A nastoupej si nohama. Hele, Kuba, ty to nahráváš, všechno na GoPro se zvukem. No jsem rád. Tady zprava, jsem rád, že jsem to nemusel lézt na prvním. To jsem rád, že mi poradíte.
Jo, tady se trošku obávám, že utrhnu ten led. Co jedno, já okolo něj nechci letět. Jo, stačí to na zem. Bacha, tady už potok zase, bo tam je... Jo, dobrý.